Já vás zdravím, lidi. Máme úterý, zhruba 8 hodin, což znamená, že máme tady stream. Hele, a rovnou odpovím na otázku Báriovi. Napřed bude Call of Duty, protože máme ze včerejška rozehranou misi, což je pro mě naprosto nepředstavitelný, nemohl jsem kvůli tomu spát, takže dohrajeme tu misi. A jakmile dohrajeme tu misi, tak budeme hrát Darkest Dungeon. Takže plán je asi takovýhle, přijde mi hrozně jednoduchý a tak dále, a tak dále, a tak dále. Lidi, jak se máte? Protože já jsem vám úplně hrozně. Přijel jsem v 8 z práce, vzpomněl jsem si, když jsem jel v 8, přijel jsem v 6 z práce a když jsem v těch 6 jel z té práce, tak jsem si vzpomněl na toho Skyvera, který mi říkal, však v pohodě, Stygu, už jsi ve výpovědi, tak to nehroť, ty vole. Tak jako fakt jsem si na něho vzpomněl, jak se mi to podařilo to vůbec nehrotit. Zdravím všichni, co jste došli, zdravím Erošinošiho, Aleše Sofina, Báriu, Presy, Šmoulu Nešiku, prostě všichni, kdo jste tady, lidi, pohodlně se usaďte, protože opět je tady naše oblíbené umírání, tyva, panenko Maria. No tak to máš jako relativně hodně práce. To je, proč mi nenajíždí, mě tady nenajíždí hra, proč, jo, aha, Call of Duty, tohle chci. Call of Duty, jo, už ji tady máme. Inkognito, čau. A to jsem ještě, jako, teď, jako přijel jsem v 6 hodin z té práce, snědl jsem nějaký paníny, u toho jsem si volal s Richardem, pak teda jsem ještě měl jeden hovor, pak jsem se zhroutil do křesla, a díval jsem se na DVTV na tiskovou konferenci mého prezidentského kandidáta Mirka Topolánka. Vidím to velice dobře, lidi. Mám z toho hroznou radost, ale máme to hodně, musíme to dneska hrozně moc stihnout, takže prostě jdeme na to, bo lidi, není čas. Ježíš Maria. Zapnu vám hru, ať nenadáváte. Michale, já tě zdravím. Čau. Já jdu jenom na tom birelu. Takže lidi, jdeme pokračovat. Vod? Resume game, jo. Ty já to nechci je celý znova, Zetko. To si ze mě děláš kozy. Not yet. Pearson will get it. Sir, is it true about Pearson getting those men killed? Ty vole, to jako... One day, Daniels. Jako my jako znova budeme muset... Bad and worse. But you focus on your... Jo, dobrý. Jo, jsme tady. Ty vole, já už jsem se lekl. Že to budeme muset hrát znovu, ty vole, celý tady tohle, ty vole. To mě teďka zatuhlo, dej mi lékárničku. Ty vole, teď jsem se fakt teda polekal. Tak, hele, takže tady takhle, jo. Hele, povídání z auta určitě bude, ale fakt já nemám vůbec teďka jako čas, jo, prostě. Ty, já si nemyslím, Aleši, hele, tak jako všichni ví, že byl Řebíček, všichni ví, že byl... Že byl Dalík a tak, jako, takže to mně nepřijde, že...
Ještě dva, že? Kabila se tady proplížit a tady to čistit tady z té strany a mně přišla, jo ty vole, tak toto je přesně to, co jsem nechtěl, teď nebudu vidět. Tady si zalezeme sem. To je dobrý. Hele, Pitharta jsem ještě neslyšel, abych řekl pravdu. Tam je hrozně nebezpečný ten kulomečík. A do prdele. OK. Lidi, nevím, jak tady tohle udělat jako líp, ty vole. Náš, ty vole. Riskneme to přes ten smoke? Neriskneme, ty vole. Ona zabije předním kulometem. Ne, ne, ne. Nedá, my jsme to, Bario, včera jsme to zkoušeli hrozně různé strany. A tohle je jediná strana, kde je nějaká naděje na přežití a že to tak jako pomalu čistíš, víš? Úplně dobrý.
smoke grenade! Jako já jsem uvažoval, jestli tady odsud teďka nepřeběhnu na tu druhou stranu, jo? Ale... přijde mi, že ten tygr se hrozně věnuje tady téhle straně, no, ale... Ty vole, jdi do prdele, ty vole. Dobře, já když vyběhnu teďka... jo, tam teďka jsou nade mnou 2 kulomety. Aha, a za mnou byl někdo. Nebo někde. OK. Já nechci emo, ty vole. Nestrkej tam tu nohu, ty čuráku, ty vole. To je hajzl, ty vole. To ne, to prostě nefunguje.
To prostě nefunguje, tam je potřeba to vyčistit napřed, no. No, pičnuli by mě. Jo, tady prostě čtyři jsou, pak jsou tam dva na té straně. Jo, teďka jestli to vyčistíme, tak zkusíme taktiku B, že se vrátíme tady sem a zkusíme to z druhé strany. To bylo teda, to jsme měli na mále teďka. OK, ne, jako, tak viděl jsem zadek tygra, tak jsem to nedokázal odolat, no. Bole do té nohy, co? Říkají mi primárcova, ty vole. OK, tak zkusíme se dostat na druhou stranu. Tady strach. Že
Že tady, když někdo skočí za mě, takže ti pitomci prostě... On tady zase na mě čeká, ty vole. Vypadá to, že mi aspoň kryjou prdel ti šulínci. Člověče, mám se úplně skvěle, když se tak podíváš, tak... Tyhle, tady máme bunkřík. Na bunkříku bychom se mohli rozlídnout, ne? Vole, tak jako to prdele, ty vole, tak jako na co je tady bunkr, z něho nevidím. Zkusíme stáhnout hlavu nahoru. Hele, lidi, možná... Jo, tygr je někde v prdeli, vole. Jo, tygr je v prdeli, jo, tak je otočený takhle. Ne, ne, na to ti neskočím, ty vole. Ty si jako myslíš, že když hlavní míříš dozadu, vole, a předkem na mě, vole, že ti tam naběhnu, ty vole, nejsem debil, ty vole. Toť se zadkem, zadkem, jo. Užij si to. Ne, ty vole, ne, děláš si prdel, ne, ne, ne. Ale to je Perezův problém, ty vole. To ať si řeší Perez, ty vole. Kurva, střelte je, ty vole. A už mě dejte svátek, jo. Už mě dejte svátek. Nemohli byste to zastřelit? Nebo něco? Debile. No v každém případě to máme. Je mrtvej, ty vole, neřeš to. Nech ho tam, říká to, říká, že ho tam máš nechat, ty vole, Danielsi, nech ho tam, říkal to, leave me, vole, opuzně. Ty vole, to teďka střílí jak Stormtroopři, ty vole. Ech.
Hele, Bario, prostě když máš, jako když máš Stigura, respektive Danielse, tak nepotřebuješ žádný dělo. Jo, prostě ničení tigrů, to je moje specializace. Ty vole, to byl denní chleba, jako. Jako vem si, že vlastně pro Danielse zničit toho tygra bylo vítané rozptýlení od otvírání dveří pro celou četu, jo. To jako... Ty vole, tož to teda byla mise, ty vole. Sir, I thought you might like this. You thought wrong. You see, we're in a whole new world, Daniels. My world. And you can bet your ass that I will not shrink or waver from my responsibilities in any way. So I'm making my second. You know, 1,000%. And you make damn certain that all those men are safe. Anything less, I will consider a dereliction. Forget what I say. Turner covered our retreat and died in the process. Pomrát nemáme žádný mementos, ani mentos. Ty vole, tak my jsme zachránili toho, no tak OK. OK, my jsme ho vlastně nezachránili, když tam umřel. Aha, tak to se nám asi nezapočítalo do heroických momentů, no. No co už, co už. Ty vole, Bulč? Tak to je teda věc, kterou jako fakt jako, ty vole, Ježíš Maria. Lidi, vzhledem k tomu, že to bylo tak rychlý, dáme ještě jednu, nebo jdeme na Darkest Dungeon? Asi Strowpool, že? Dáme Strowpool, OK. Ale máte tam. Máte tam Strowpool, tak zahlasujte. Jo. Do 20:35. Jo, do 20:35 můžete hlasovat a OK, vypadá to hodně jednoznačně teda. A pozor, už máme... Tak zatím teda vede Call of Duty, teda to jsem netušil.
Jako já vás teda upozorňuji, že Battle of the Bulge jako bude fuck up, jako jo. To bude fuck up, protože tam to jako, jo. To je napínavé jak Shandy Erošinoši. No, jako vypadá to, hele, vypadá to hrozně jednoznačně, jo. Vypadá to hrozně jednoznačně. No, tak asi jo, teda, no. Mě teda překvapuje, jo, mě překvapuje, že vás víc baví moje absolutní neumětelství v Call of Duty oproti mé mistrovské hře Darkest Dungeonu, jo. To mě hodně překvapuje. To bylo asi trošku nadnesené, co jsem teďka říkal. A do prdele. Ne, já nevěřím, že mi chcete udělat radost, jako Bario, ty vole, to na mě neskoušej, jo, to jako, já zežeru hledas co, ale... Já si zatím vyčistím teda IQOS. Jo, to budou teďka takovýhle hrozný zvuky, jo, tak sorry, kdo to máte na sluchátkách, na uších. Kolik máme ještě? Hele, máme ještě 3 minuty. Ještě 3 minuty můžete hlasovat, jestli po tady této epické misi, kdy prostě Daniels sám zničil Tiger, vrchol německého strojírenství, a byl to King Tiger, mám pocit, že to byl, no jasně, byl to King Tiger, tak ty vole, ten Wolfstein, člověče, to mě nějak jako jistě... To musím říct, že ten Wolfstein nějak extrémně neláká. Já se těším na toto, na ten Star Wars Battlefront. To teda jako to jo, ale Wolfstein asi ne, člověče. Teď vidíte všichni, jak mě to nejde, ty vole, jako teď... Jako fakt jste si toho nevšimli ještě? No tak ten Wolfstein není špatný, ale ty vole, teď to je utrpení jako prase, ty vole. Jste divní. Teď vidíte, jak jsou v tom... Ne, vy jste, ne, masochista jsou já, že to hraju, vy jste sadisté, jako jo, že mě to necháte hrát. Takhle je to, jako, aby jsme si ujasnili ty pojmy. Venca 23 CZE jmenuji se Pavel a to je asi tak všechno. Ty vole, Last of Us, ty vole, na to v celku seru, to jako to jde kolem mě, jo, jako To je nula. No, hele, posledních 15 sekund můžete hlasovat. A bych řekl, že je to asi jedno. Ty vole, Assassin's Creed Origins se mně vůbec nelíbí. Jo, takhle, takže máme odhlasováno, lidi. Jako Bario, to mě nenapadlo. Je Pavel gay? Pavel není gay, čověče. A nebo jak napsal Richard,
dělá Beruška 12 let chybu. Hele, a Venco 20, hele, mám tě rád, ale ne za stolik. Bario, teda tu motivaci, my se rádi díváme na to, aby jsme viděli, jak někdo podstatně horší to hraje. To chápu. OK, jdem dál. Máme den po Vánocích. 101. výsadková už je v pěkným fuck-upu. Takže my jsme dostali frčku, ty vole. OK. With Turn of Gone, we lost our protector. Paul, all I wanted was to come home. Ty vole, jaký pěkný stromek tam mají, ty vole. Pearson's in charge. I may not come home at all. Merry Christmas, Turner. Oh, and Turner. Ty vole, ale první farm boy over here, corporal. I wonder what you think of that. Probably that you're the same old sack of shit I yellow. This ain't the time. Turner! Lucky son of a bitch. You're always first, right? Ty Bario, to je možný, že bych tolik neumíral, kdybych to hrál na menší obtížnost. Tak bych tolik neumíral, kdybych to nehrál třeba, že jo? Jako. Ty vole, seržant je trošku to, ty vole. Jako přemýšlím, že když jsem kaprál, respektive desátník, takže bych nemusel tak často otvírat ty dveře, ty vole. Že by teďka třeba začal ty dveře otvírat někdo jiný místo mě. No uvidíme, jak se to vyvine, ty vole. Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Now all we gotta do is survive the cold. And Pearson. Nice boots, College. They look new. Yeah. Boots the most summer replacement. Won't get frozen to death. Pearson wasn't so stingy with requisitions, I wouldn't have to steal. It's okay. Ale to není pravda, ty vole, že každý ten voják vypadá jak americký herec, tak třeba Daniels má holku, ty vole, jako jo. Aha. Jo, takže teďka budu nosit náboje. No jasně. Ty vole, jako... Jo, tak to je vidět, že to je povýšení. Předtím jsem nosil žrádlo. Tak to je úplně... No, co na to říct? Já jsem šťastný. Ty vole, to mě poser, ty vole. Kam mám donést ty posraný náboje, vole. Ach, bože. Jsou tady nějaký memorabila. To mě tak sere, ty vole, že nenacházím žádný ty. Tak jako myslím, že ta blbá hra by aspoň něco mi mohla hodit jako přede mě, ty vole. Jako když vidíš, že v tom nejsou vůbec úspěšný. Ty vedají, čověče, ani nevím, abych ti řekl pravdu. Já, víš co, já si to zase jako tak jako nepamatuju, nebo neprožívám to, nebo nevím, jak to mám říct, jo. Jako asi jsem je...
Nemáte tady lékárničky nebo něco? Nemáte nic, ty vole. Kluci, ale připravte se, za chvilku jsou tady, jo. Já nechci nic říkat, jo, ale jestli je 25. prosince, tak touto dobou už jako Piper a spol jako, jo, to žavějí. Ty vole, Bratrstvo neohrožených, to je snad nejlepší seriál, ty vole. Aspoň tady má lékárničku. A? Ty vole, fakt jako desátník teďka nosím náboje, jo? No, tak si je vem, ty vole. Aha, jo, tady, jo, F-kem, jo. Tady máte náboje, kluci. A už je to tady, jo? Ty vole, já jsem se netrefil. Ups. Kde jsou další? OK, takže máme Garant a máme Enfielda, no tak jako dobrý, vole, no. Ale mohli jsme dopadnout podstatně hůř. Takže kromě toho, že nosím náboje, tak jsem ještě spojka. OK. Ahoj kluci, nemáte tady nějaký memorabilias? Nemáte nic, jo. Kluci, připravte se, jo, za chvilku. Lidi. Wow. Našel jsem Mementos, ty vole. Tak teď už můžeme v klidu hrát. Hele, teď už můžeme v klidu hrát. Kde je ten pitomec, jo, tam vzadu. Jo, četl jsem knížku, ta je výborná. Kluci, připravte se, už jsou tady. Ahoj, Havarde. Proč si s ním podáváš ruku, ty vole, když je to... Ty vole! Co to kurva je? Kurva. Jako já běhám s nábojama a mi říká what? Takzvaný memorabila, jo, což jsou jako prostě ukrytý... Jak mám protekovat konvoj, vole? To jsou jako ukrytý ty... Ukrytý jako takový... Au. Tak ten konvoj teda moc asi jako... Tak... Ten konvoj se úplně nepodařilo uhlídat, sorry. Toto je hezká díra, jo. Tady se schováme. Kaspere, zajímám se, no jako nezajímám, tak jako, hele lidi, já vám musím něco ukázat, pozor. Pozor.
Znělku jsem vám sice úplně ukázat nechtěl, ale já vám musím ukázat, co mě dneska přišlo. Ze spolku vlčích máků, tak mě přišel tady tenhle našlapanej vlčí mák. Což je, dělají to v nějaký chráněný dílně, jo, neřežme. Ale takovejhle našlapanej vlčí mák, protože za chvilku tady máme Den válečných veteránů a tady tímhle jsem se rozhodl aspoň, jo, teďka dělám unboxing, trošku prostě jako podpořit ty, jo, váleční veterány, kterých si hrozně moc vážím, když už na to Kasper narazil. A pak mám ještě takovýhle našlapanej ten, já nevím, jak se to jmenuje, tyhle, ten, jak se to přilepí, jo, na, jo, tohle mám, když nebude velká zima a já nebudu chodit v kabátě, a tohle mám, když už bude velká zima, že si to buchnu na flaušák, jo. Trevisy, nedá se to sníst, nebo respektive sní se to dá, ale nemělo by logiku to jíst. Tady tohle je z ovčí vlny. Jo, prostě takovej jakože vlčí mák, jako no. Protože to považuji za hrozně důležitý a ti veteráni mají moji podporu a jsem jim hrozně vděčný za to, že pro tady tuhle republiku, jo, něco dělají a tak, chápeme se. Jo, a to jsem vám chtěl dneska ukázat, lidi. A já teda doufám, že budu o tom určitě natáčet video a tak, jo, protože to považuji za něco hrozně, za dost důležitý. Jo. No. A přesně jak ti Adalfoune napsala. Napsala Studinka, samozřejmě, že nepřešel, Pavel Neme, fotbalisti z britských ostrovů měli u FIFA průse, kdy si dali loní vlčí mák, hele, ty vole, moje voda na celou FIFU, jo, asi tak, toliko mezinárodním, nadnárodním organizacím, ty vole, ať jdou do prdele, ty vole, jako ať jdou do prdele, jestliže teďka, ty vole, palestinská teroristka má projev měla projev před Evropským parlamentem a tak, jako mě už to, jako toto mě nebaví, jo, takže tak asi to si myslím já. A teď jsem si dal IQOS, takže chvilku si budeme povídat, než to dokouřím, protože něco mě říká, že v té hře teďka bude trošku jako hodně práce. Takže já vás nenabádám k tomu, jo, já vás nenabádám k tomu, abyste se podívali na spolek vlčí máky a třeba jim přispěli nějakou korunou. Jo, já vás k tomu vůbec nenabádám, ale myslím si, že ti vojáci, kteří prostě někde bojujou a bojujou i za Českou republiku, tak bojujou za nás. Jo. Asi tak. Jo. Bojujou, aby my jsme nemuseli, což mně přijde jako takový fair deal. Adalfoune, nejenže mám vybraný auto, já už mám auto a tady to modrý. Inkognito, nedořekl si, co teda je v té krabici. Hele, to jsou takzvaný memorabila, mementa, jo, váleční mementa. V každé misi jsou tři mementa a jako jsou nějak skovaný a je to třeba, v jedné misi jsem našel Zippo,
další misi. Hele, prostě je to normální oktávka, jako jo, to není žádnej, jo, jako prostě oktávka, jo, hotovo. 4 kola, volant, jo, chápeme se. Rok stará, je to ten, rok stará a takový ten předváděcí vůz to byl, no. Nedohráli jsme presi, jenom jsem ukazoval tady tenhle vlčí mák, jo, kterým jako jehož nákupem jsem podpořil nějaký spolek válečných veteránů, nebo spolek, který se stará o váleční veterány, tady takovýhle, a tady takovýhle jsem si koupil, a ne, že bych vás chtěl nabádat, abyste něco podobného udělali taky, ale já to nějak vymyslím, šmejdi, abyste něco podobného třeba udělali taky. A u toho jsem si zapálil IQOS a vzhledem k tomu, že nějací členové jiného týmu na nás zrovna útočí někde v Ardenách, tak inkognito. Jako to je prostě krásné oslovení. Jo, jako jo, moji šmejdi, chápeme se. Jo? A Aleši Sofine, ano, je to zipo překvapivě. Mám ho tam. To zase bude hrůza, ty vole, zase budu umírat. Jakube, čau, v pohodě a běž si lehnout, ať staneš dobře do práce. Takže jdem na to. Jasně, ty vole, je to úplně v klidu. All clear, ty vole. Ty vole, mě se zrovna nechce hledat Pearsona, ty vole. Tady jako neříkejte, že někdo neumřel a nezanechal tady nějakou pěknou zbraň, kterou bych vyměnil za můj milovaný M1 Garand. Nic? Nic? Ty vole, jakmile se regroupneme u Pearsona, ty vole, tak to bude zase pokračování fuck upu, ty vole. Jo, dobře, tak jo, tak jdeme se, jo, OK, chápu. Jo, chápu to. Hele, co to tady vidí? Co to tady? Ty vole, to je jako... To si jako, on tomu velí? Ten Černoch tomu velí? Pearson.
No tak OK, no. Nic. Já, on má podobnou to, víš, jako že já jsem si ho spletl, já jsem myslel, jo, že to, já jsem já jsem nestřílel na něj, jo. Jo, necháme si tohle, ale tady tohle vyměníme za tohle. Jo, to zní jako logicky. No nic, tak zkusíme to proběhnout, no. To byl blbej nápad, vole. Kurva. Jo, a já to rádio jako podesu zpátky, pak předpokládám, že jo? Že to tak jako máte naplánovaný, kreténi. Tak dobrý, vemem to rádio a jdem, ty. Ups. Ty vole, kdybyste jaký má důvod, že ten můj spojenec běhá přede mnou, ty vole, abych jako náhodou nemohl toho Němce zastřelit, ty vole. Jakou to má logiku, ty vole? Aha. Proč já zrovna, ty vole? What? My jako budeme teďka lítat letadlem? No, tak to bude prdel, ty vole. Taking evasive maneuvers to avoid flak.
kam jako mám letět, vole? Jo, asi jo, asi. Kurva. Kurva. Let's get near the front of the flight room. Looks like the black is letting up. Your eyes peel for crowds. No lidi, tak to bude prdel s tou myší, ty vole. To bude prdel. Prděli lidi, toto jako, toto není to, co jsem chtěl teda jako. To jako fakt. Jo, ten náš, ty vole. Taky náš, ty vole, kde jsou ty skopčáci? Tady, jo. Uf. Uf. Emete, čau! Já to tu teda vypadá moc hezky, musím říct. Akorát, že teda to letadlo... Hele, děláme, co můžeme, ty vole, jako. Hmm.
musím říct, že už jsem hrál lepší simulátory. No, ty ji zdechneš. Approaching the target area. Give those heavies some room. Cut the chatter and form up on me. Cože? Ne, ty vole, si děláš prdel. Dobrý. Approaching the target area. Give those heavies some room. Cut the chatter and form up on me. Command, this is 509er. The heavies and are ready for air support. Copy 509. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th armored division. Takže my jsme napřed jako museli doprovodit ty bombardéry a teďka jdeme pomoct našim klukům, co bojujou někde někde u nevím tam, jo? Au, přesně to jsem čekal, ty vole. Au, au, au. Nevím, jestli jsi všimli, ale byl tam Adolfu, ne, no, jako asi ne, ty vole. Ty vole, já jako nedokážu vylíst. Ne, ty vole, tam nejdu, vole. Tady máme... To si děláte prdel, ty vole, tady jsou naše tanky. Aha, tak nic, no. A to jsme netrefili. Tak ty tanky asi neubráníme, no. Ty vole, tak já jsem chtěl bránit ty tanky, vyčuráci, vole.
Tady ten kreten. Tady je ten kreten z lékárny. Já mám bránit. Jako ty vole, tak jako co mám dělat, jako chápeš to? Ty mě dej lékárničku, ty šulíne, ty vole. Toto je zase fuck up, ty vole. Potřebuji lékárničku. Já se nebudu nikde regrupovat, dokud mě nedáš ty tu lékárničku, ty blbe. A do prdele, ty vole, a do prdele. Tak kde pak je ta bazuka, protože ten tady rozstřílí ty naše tanky. A je to tady, vole. Za chvilku umřu. Oči, takhle ne, jako, takhle to fakt nejde, vole. Takhle to fakt jako... Jako já vím, že ode mě čekáte jako vždycky zázraky, ale... První. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. Sedmý. Přebijem si. Ty vole, tam leží... Co to jako bylo teďka? Jo, konečně přiletěly ty posraný stíhačky, ty vole. Ještě není vyhráno. Ještě není vyhráno. Takže já mám zavolat airstrike. No tak jo. A ty vole, jako já to mám dohodit až těm tanku, jo? Co se posrali, vole. Ty kráso. Ty vole. Huh.
Kurva. Jo, tam je tank, ty vole. To si ze mě děláte prdel, vole. To si ze mě děláte prdel, že jako... No, nedělají. Nedělají si ze mě prdel, oni to myslí prostě úplně vážně, vole. Protože jako... Daniels prostě... OK. Tak nic. Všimli jste si, jak profesionálně se sbíral ty lékárničky po cestě, jo? Řekl bych, že první tank je dole. Pičo, oni se dostali až sem? To si děláte prdel, vole. Už jako, já nezastanu úplně všechno. To jsou skopčáci nebo naši? OK, dobré. Mimochodem jsou to... Ach bože. To jsou skopčáci nebo naši? Howard, to zní hodně... Au. Nazdar Pearsoné. Jde na nás tank, vole. Tank. Prostě tady jsou dva tanky. Přímo před náma, jako nesere nás to vůbec, jo. To je tank číslo jedna, to budeme říkat tomu pravýmu, a tank číslo dva, to je ten levej tank. A tady je tank číslo tři. A tam je tank číslo 4. Je tady poměrně hodně tanků, jako. Nechci, že nás ty tanky obklíčily, ale... A jako, co toto, jako? Lidi, musím říct, že toto byly naskriptované sekvence, protože... Co to jako bylo teďka? To jsem nepochopil.
take those crowds to processing. Yes, sir. Be quick. A, jdeme střílet ty zajatce, ne, zajatce nebudeme střílet, dobře. Hele, ale pamatujte na Malmédy. Despite Pearson's best efforts to kill us, we made it and defended. Mě zajímá ty keci, vole. To mě vůbec nezajímá. Hele, tak se jdeme podívat, co máme. Ty vole, máme takovejhle krásný voznáček, jsme získali. Inkognito, jo? Je tady inkognito. Uf. Inkognito, tak toto jsou takzvaný mementos, jo? A v každý misi můžeš najít, jo? Třeba v první misi jsme našli takovouhle krásnou nášivku, jo, elitních paratrooperů, v druhý misi jsme našli tenhle nádherný zapalovač, ve třetí misi jsme našli hovno, ve čtvrtý misi jsme našli tenhle krásný obojek na německý psy a pak jako plány, jak si sestavit svoji vlastní raketu V2. V další misi jsme pak našli tady tenhle krásný náborový plakát a tady tuhle německou medaili. Pak jsme hrozně dlouho nic nenašli a teď jsme našli tady tenhle nádherný oznáček. Myslím si, že už jenom pro tohle stojí za to tu hru koupit, jo? Wow, prýn. Kolik je, ty vole, 21, 23, ty vole. Ale asi už dneska zůstaneme u toho Call of Duty, ty vole. No, protože víš co, Daniel nemá fantazii, jo, chápeme se, Stigur hraje Minecraft, co chce udělat, jo, raketu a sestřelit Severní Koreu, jo, jako, kdyby tam byl Stigur, tak už teďka prostě si to tam jako sestavuje, jo, a míří na Moskvu. Na Berlín jsem chtěl říct. Na Berlín, jo. Ale prostě Daniels. Ne. Tak jdem dál, ty vole. I can feel myself get dragged down with him. But I gotta stay sharp if I'm gonna make you proud, brother. Jo, brácha by byl hrozně pyšnej, ty vole. Ty kráso, tak jdem, no. Dáme ještě. Budem už dneska rád jenom ten kód, ty vole. No, zkus utíkat. What's that? Huh? How's that, huh? How's that work for you? Much better. Sergeant, hey, you stay out of this. No tak jako, proč ho nezastřelí, vole? Hey, stop! He's not worth it. Dangerous. Don't crowd. Why'd you run? You must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us. The fuck's this say? These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks 5 miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine. Well, ain't that something, Fritz? Neměl utíkat, jo? Jako upadl mu na botu, všimli jste si toho.
Mám trošku obavu, že to bude další stealth mise. A od té doby, co vím, že když zmáčnu kvěčko, tak je můžu podřezat. Což asi neplatí na našeho důstojníka. No, máme Browning Automatic Rifle a máme karabinu. To je jako já jsem spokojený. Tak a teďka tady, tady bude určitě někde nějaká memorabila. Aha, tady ne zrovna, dobře, OK. Tady asi taky moc ne. Hoši, neútočte ty vole, dokud to tady neprohledám, ty vole. Jako přitom, já si myslím, že určitě někde jako na internetu je napsaný, kde ty memorabila jsou. Včetně ty vole fotek a tak jako. To je potom. To je potom. To je, už je 27. prosince, takže teď už nikdo nevěří tomu, ty vole, že možná ještě Hitler trošku tomu věří, jo, že by jako se ta válka mohla otočit. Jo, ty vole, on... Počkej. Není to ten German Transport? Asi jo, že? Dobrý, uznávám, že toto asi nebyl ten nejlepší útok, jo, ale chápeme se. Jo. Překlik. Jo, dobrý. Přemýšlím, jaká stračka se tady z tohohle vyvrbí. Můžu na ně házet granáty, asi jo, že? Že? Sorry. Ty vole, ne, nepůjdu ti. Půjdeme pomoct? OK, ty vole, ale pojď, ty vole. Tak, to možná nebyl nejlepší nápad. Aspoň neřvi, vole. Somebody help me, ty vole. Nikdo tě neslyší, ty vole. Tak proč ne, že jo? Když už to tady máme... First aid kit's ready.
Odkud to střílí, vole? Jo, medkit, jo, dej mi. Ty vole, tak vidíš, že jsi to pěkně vydržel, pojď, teď tě otáhnu, ty vole, kam tě mám táhnout, tady třeba, jo, ty vole, tady tě otáhnu. Kurva, dobrý pocit z toho mám, Aleši, přeci, jak se můžeš tak hloupě ptát, ty vole. Plamenovat fakt nechci. Co máme teďka, klimp, on tu tráku, vole. Ty, to je to poslední, co by mě napadlo, ty vole. Vylíz na ten trak, ty vole. To fakt jako sorry, ale já si budu muset, že? Lékárničky nic. Jo, jasně, mám vylíz na trak, ty vole. Pokud ho nemusím tlačit, vole, až k tomu rýnu, tak jako v pohodě. Vole, nebuď hustej. Co pak tu tady máme za mazlíka? No tak jako. Jako přátelé, jdeme dobít celou Evropu, ty vole. Dej mi lékárničku ještě jednu. Dej mi tu lékárničku, proč mi dáš? No jasně, že chci. Ach jo, tak jdeme. Jo, my teďka si jako hrajeme na to, že jsme Němci, jo? To možná poznaj. Cože? Ty vole, jako proč mám odstřelovačku a pistol, když jsem si vzal kulomet, ty vole? Jděte do prdele, ty vole, ta hra je hnusná, ty vole. Jo. Pozor. Myslíte, že to má, že ta puška má tlumič? Asi ne, že? Tohle asi tlumič má. Hele, tady je nějaká... Tady bych řekl, že je vstup do základny. Jako v čem je kulomet nápadnej, ty vole? No, já sice nevím, jestli... Vole, tam jde hlídka. Nechci se skovat někde jinde, ty blbečku. Jo, tam je jich víc, aha. Ale v klidu si tady dělej tu práci. Pozor. Pozor, jo. Lidi. To mě baví, ty vole. To mě baví. Look,
No tak jako jo. Možná si to někdo všimnul. Sára nebude mít radost. No to jsme asi posrali. Takže znovu. OK, OK, OK. Znovu. Dělej, že tady nejsem. Ty vole, to, tak tomu říkám jako krádež kilu, ty vole. Ne, nepůjdeme prostředkem základny, OK, to je, půjdeme tadyma. Ty vole, Boris, jak tam sedí na židli, ty vole, jeho šéf teďka, ty vole, umře. A mu je to díky za ten cheer, nebo co to je? Jako mě hrozně znervozňuje, jak tady pobíhá ten můj kámoš, ty vole. A do prdele. A. Ne. OK, ty vole, on mi to tady čistí. Dobře. Jo. Ja. Tomáši, ale to o hodně přicházíš, ty vole, protože tohle je... Pride, Overwatch for Peacer, cože? Co jako máme dělat teďka? Cože? Co mám dělat? Jo, aha, jo, už to chápu. Jo, tady jsou counter snipeři, jo, dobře, vím o nich. Vole, OK, to jsem posral, dobře.
Vůbec nevím, proč follow me není. Ty vole. Pane, nejsem si úplně jistý, že... Ale kdybys trochu uhnul, ty vole, jako kousek, jenom kousek, kdybys uhnul, vole, s tou spíčenou hlavou, tak bych možná mohl střílet, ty vole. Že tady ty spolubojovníky mám, ty vole. Ty vole, odkud to jde, ty vole? Proč se vracíš, ty vole, ten útok je tam tím směrem. Dele. Ale máme další memorabila, no tak to je, pánové, to je, už teďka tu misi miluji. Jako za lékárničku bych se teda úplně nezlobil. Tady byly náboje, že, někde venku. Kluci, bojujte, hned jsem tam. Thank you.
jasné. Z toho auta do nám jde. Zabil jsem ho asi, jo. Ty vole, víš co, dej mi ten first aid kit, protože ty vole, ty jinak bys to nepřestal křičet, ty vole. A to byl nácek, ty vole. To je taky nácek, ty vole. Tady někdo bude, že? Určitě tady na mě někdo vystřelí, ty vole, nebo z brokovnicí. Brokovnice by byla mnohem lepší. Ty vole, co mám dělat, ty vole? Jo, to je Pearson a to je kulometčík. A tady je další kulometčík. A kde je další kulomečík? Hele, tak už po tobě nestřílej z kulometu, jo? A ještě tady, vole. Ale, počkej, střílej po mně, ty vole, to je úplně špatně, vole. Zkusíme to takhle? By mohlo taky fungovat, ne? Oh, fuck you! Co mám jako dělat s tím tankem? The tank targeting us, ty vole. Zajímám, jako, tak jako armáda mě baví, jo? Jo, tohle ti asi odpoví prostě, jo? A tak jako, no. Cože? Kurva to jeli, vole. Aha, tak tady ma nejeli. Dobře. No a co jako budeme dělat teďka, jako? Jako to se budeme tady s tím nákladákem honit po letišti? Jako co mám dělat, vole? Kurva. Super. A teď budeme jako v zajetí oba, jo? Jo, Hilfe, hned ti pomůžu, ty vole. Tady vidím jednoho Mausera, jo. Takže neboj, hned ti pomůžu. Jo, úplně v klidu.
úplně v klidu. Teď budeme mačkat F-ko nebo něco takového superového. No vidíš, a už je to úplně v pohodě. A co jsme jako měli udělat? Aha jo, teď jsme možná... Aha. Dobrý. Takže toho zasmana jsme teda neosvobodili, odloučili jsme se od jednotky, až se tam vrátíme, tak tady tenhle nás degraduje. A možná nás zastřelej. No upřímně řečeno, taky moc nerozumím tomu, co tam dělá ten Černoch. Co tam dělá ten Černoch jako velitel té jednotky, což znamená, že je jako důstojník. Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden? Frag nicht doch, du Nazi, du Scheiße. Das weiß Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick Dirk. Zeig sie mir. We're Americans. Period. Wer verachtet die alle auf den Zug? Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen. Und das werdet ihr auch tun! It's been 8 weeks since I was captured. No? Já doufám teda, že půjdeme osvobodit nebo něco, tyva. Pearson didn't give a damn about him, just like his men at Kazarine. Kazarine? You got it all wrong, private. No, už jsme zase private, takže opět budeme otvírat dveře. Couldn't bring himself to fall back without him. But he ended up just losing more trying to save him. It's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside. Am I looking at a court-martial, sir? Reflect too good on the army to punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the Rhine. Why didn't be a Bronze Star in your future? You're a bona fide hero. Bona fide hero, ty vole. To je úžasný, no? Jako sice... Otvíráme dveře, jo, prostě jdeme všude první, jo, a jsme zase teda jako vojín, ale who cares, ty vole, jsme hero. What? Welcome home, Red. Hm.
Počkej, to jsem nějak nepochopil. To se mu asi zdá, že teďka. From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal? Yes, ma'am. My už jsme asi v komatu, nebo tomu nerozumím. You all right there, Red? We're gonna talk or we're gonna hunt. You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask. It's the best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero. Adolfu, ne, jako za naše hrát nemůžeš, takže buď za Američany jenom, jo. Jsem říkal, že se mu to jenom zdálo. No nicméně, další mise za náma, přátelé. A hlavně máme další memento, což je de facto ten důvod, proč to hraju. A máme, ty vole, německou stříbrnou placačku, ty vole. A tohle evidentně nosil nějaký ponorkář, jako jo. To je, no ale to je taky všechno, co máme, no dobře. Kolik máme? 21.59, ty vole. March 1945. With the 9th Armored and the 99th, our mission is to take the bridge. Ty, už se těším, jestli poběžíme přes ten most, ty vole. To vůbec nebude... No. Jak říká Bária, kdybys to nehrál na toho veterána, možná by ta hra byla jednodušší. Tak. Zase ta buchta tak dobrá není teda. What's it look like? Suicide. I wouldn't go in there. Pearson's been hitting the sauce. Thanks for the warning. Pearson mě rád uvidí. No, ty to říkám, je nadšenej. Following orders when you refused to abandon those boys at Kazarine. What did you just say to me? You heard me. You better leave while you can still walk. Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. Get out! Get out! I'm not going anywhere. I said get out! God damn it. To muselo bolet. My orders were to fall back. But I just couldn't leave them. I told my men we were gonna hold this pass until reinforcements got here. They never came. Hele, to je fakt hluboký lidský příběh, ty vole, jako Pearsne, ale zase jako tak možně to nedojímá, jo?
Try getting the job done day in and day out while your men are dying all around you. Turner would have never given up like Turner this. Turner is dead. Then make that mean something. No sacrifice too great. You don't know anything about sacrifice. How about this? Honorable discharge paper signed by Davis. My ticket home. I could have had everything. A hero's welcome. My girl in my arms. Hell, even a Bronze Star. But I got one last mission. You must be crazy. Co na to říct? Co na to říct? Daniel, ty vole, jako, jo, respekt, jo, jako, OK, OK. Sergeant, I said fall in, goddammit. If you want in, now's the time. Get the fuck out of my way. Ahoj kluci, jsem zpátky. I guess the gang's all here. Not all of us. Let's take that bridge and find our boy. Yes, Corporal. Ty vole, tak jsme zase zpátky důstojní, jako desátník, no tak to je úžasný, ty vole. Ne inkognito, smysl pro povinnost. We get this convoy across, we're in the heartland. We'll bust them open. Look, it's all or nothing. It's all been leading to this. Jop, jop, jop. A už je to tady jako doma, jako doma. Ještě by to chtělo najít nějaký dveře, které můžeme otevřít. Ty vole, přesně jako chci vystřelit na toho borce, hovar si tam lehne, ty vole. Ale co máme jako druhý? OK, Browning Automatic Rifle, to se vůbec nezlobím. Hovarde, ty vole, jdi do hajzlu, ty vole. Ježiši Kriste, ty vole. Když ta hra má pocit, že mi to jde, ty vole, tak mi pošle nějakýho spojence, ty vole. Zdá se mi to tam, nebo tam něco střílí. Něco tam střílí, tyhle, mi se to nezdá. What? Jestli mě přejel náš tank, tak budu fakt nasranej, ty vole. Hmm.
Tyhle, co mě to zabíjí? Já pozor, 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 pozor. Už vím, co mě zabíjí. Jako střílet takhle jako tady z hora na Stigurka, no to teda jako to, tak jsme si to nedomluvili, přátelé. Toto jako není úplně fair play. Tak, máme si od vás. Ale pořád tam něco střílí, ty vole. Kurva, kurva, kurva. Ale OK, už víme jak na to. Cože? Já do prdele, ty vole. Dobře, mohli bychom trošku jako trošku dopředu. Jako ne moc. Hlavně by to chtělo nějakou odstřelovat. Nic. Nic. Jasně, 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 Pírsne, vydrž chviličku, jo, už jdem na to. Už jdem na to. Jo, tak teď ještě ne, ty vole. Když tady na mě někdo střílí s okem, tak jsem takový nervózní. Nesmím běhat k tankům, který hoří, jo? Pak se můžu o to taky spálit. Tyhle. Dobře, takže tak znovu. Jedna, teďka tady jsou, že jo? Kdo na mě střílí, sakra? Tady jako. Tak.
tossing out a grenade! Ještě není mrtvej. Sorry, překlik. A jako se mi občas stává. Tyhle, co bych dal za snajperku teďka, tyhle? Tam zkusím hodit ten kouřák, tyhle, třeba jako se posunout trošku tady ti moji šulíci. Tak ne, tyhle. Zastřelím tady odsud nebo co? Asi jsem ho zastřelil. Nejsou si úplně jistý, že tam mám letět. Aha. Tohle si rozhodně vezmem. To nechce absolvovat celý znovu, ty vole, když tady. Machine
Jo, hra se opět snažila tam přede mě poslat jako nějaké moje spojence, ale nepovedlo se jim to. Kluci, já bych potřeboval fakt nějaký vybavení, jako jo, jestli mám tady zase dělat zázraky, tak jak se ode mě čeká, tak jo, to jako prostě nejde jenom tak. Je, ty vole, já jsem nemusel otvírat dveře, všimli jste si to? Ty vole, jako já fakt potřebuju jako aspoň munici potřebuju, ty vole. No, tak ne, no. Ty vole, tady mám 12 nábojů, ty vole, tady mám 20. No dobře, OK. Tak jo. Budeme šetřit. Všecko? A tady je munice zrovna, no tak podívejme na tu krásu. Tak teď už dobijeme svět, ty vole. Jako proč mi, já, mě nemůžu, je, ty vole, máme memento, no tak to je krásný lidi. Zkusíme to takhle? Ne, neskusíme. Tyhle to vypadalo jako, že zvedal ruce, že jo? Ale tak měl křičet, že se vzdává, nebo něco, že jo? Konec konců nikdo jiný to neviděl. No? Tak tuto věž bych pracovně nazval vyčištěnou. Počkej, co to tady bylo? Co to tady bylo? Co to bylo? Ty vole, slyším němčinu? Proč slyším němčinu? Jo. You two, defuse the charges below the main structure. Grounds are falling back. Stay low and keep sharp. Hele, jako fakt, věříte tomu, že jako že to bude takhle jednoduchý? Co jako? Proč je nezastřelíme? Ty jako proč tady hodinu čekáme, ty vole? Hele, Pirsne, ty vole, ne, že bych chtěl jako něco říkat, že tvoje vedení jako stojí za hovno, jo, ale... Jako Pirsne, ty vole... Toto jsem jako nepochopil. Open up!
Jo, všimněte si, mám na mužce Skopčáka, co udělá Havard, skočí mezi mě a Skopčáka, ty vole. Já už mám pocit, že to hraju, že jako v tom mým družstvu, ty vole, jsou... Já nevím, ty vole. Můžete mi to nějak vysvětlit? Jo, tady Howard se přichystá, ten už se chystá k tomu, že zase skočí, jo, do cesty nějaký střele. Teď jsem to škaredě schytal, ty vole. Tak jestli oni falling back, tak jedeme za nima, ne, ty vole, máme tady kurva nákladňáky. Dej mi ty granáty. Díky. Ty mám takový curik, že ti bude špatně, ty vole. Nedoběhli. Uhni. What? No bohužel já, ty vole. Bohužel já jsem tady pořád, ty vole. Z toho nemám žádnou extrémní radost, ale... Já vidím úplný hovno, ty vole. Jo jo, poběž, vole. Já už jsem měl strach, ty vole, že mi nikdo neběhne do rány, ty vole. Ale zkusíme vidět, kurva. Mám v celku jako dost málo života, teda musím říct. Jako vůbec se necítím komfortně, ty vole. Ty štuky třeba letět do prdele a mohl by Stylus přestat tady jako vystrkovat tu hlavu. Troops!
Cože? Jako ty si myslíš, že si s těma 5 životama sednu na motorku? Se posral, ne, ty vole? Ups. Ty vole, já nekempím, já se plízím, ty vole. Plížím polomrtvej, ty vole. Teď nevím přesně, kde jsme. Vole, tak tady ten blbeček, vole. Hovarde, ty krténe, ty vole, jdi do hajzlu, ty vole. Máš málo životu, vezmi si lékárničku, ty vole. Tady je totiž těch lékárniček takzvaný bambilion. Ty vole, tam je jeden, vole, co po nás jako... A jako, bohužel je to Havardův kámoš. Bohužel je to Havardův kámoš a Havard si nějak peče, jako nevím přesně jak. Už je dole? Jo, dobrý, ten je dole, ale ještě tady na druhé straně je druhý Havardův kámoš. Ale to mě možná Havard nechá zabít, vole. By byl mrtvej, to se mi nechce věřit. Tak, jdem dál. Ty jako co chceš dělat, ty vole, když spolubojovníci nedělají nic jiného, než že ti lezou prostě... Máme úplný hovno. Ach, bože, bože, bože. Ty vole, tam to řekl bych, že je lékárnička, ty vole. No, to je náš, ty vole. Řekl bych, že tady je lékárnička. Tak, co nás tady zase čeká, ty vole? Proč běžíte směrem ke mně, ty vole? Proč běžíte směrem ke mně? Uf. Vole, běžte do píči! Běžte do píči! Ach, bože.
Hele, když chcete prostě fakt jako fakt zažít, vole, to správný válečný jako dobrodružství, vemte si četu vojáků. Ne, to není smoke, ty vole, to je granát prostě, tam nechoďte, ty vole, když tam hodím granát. No, ty vole, to já vím taky, že tam je enemy, ty. Že on je na druhé straně, víš? Nebo není? Ty vole, jestli tam bude, jo, ty vole, není. To úplně hledím, ty vole. Kluci, radši zůstaňte tady dole. Jo, tam jsou další, ty vole. Tady už se na nás těšej. Jo, půjdu nahoru, ty vole, tak chci si hilnout trošku, ne, Ježíši Kriste. Spočnout, pohoda. Tak, to... Zetko, já nejsem vulgární? V čem jsem vulgární do hajzlu, ty vole? Jako na to, co mi tady dělají, jako moji... Je mrtvej. Je mrtvej. Hele, ale ta, jako, hele. Kde máš ty hajzle, tu snajperku, ty vole? Ty jsi měl snajperku? Kde jsi hodil? To je... Tak jo, aspoň tohle, ty vole. Blbeček. Debil. Au. Ale víte co, kluci? Takhle ne, ty vole. Jak se vám tohle líbilo, vole? No to já vím, že tady jsou enemy, vole. To jsem trošku posral, ale... Hele, sere, pes, máme lékárničky. Tady se trošku bojím, ty vole, vystrčit tu hlavu, ty vole. Ne, to si děláte kozy. Jako celý znova, ty vole? Ne. Ne. Dobrý, je tam hovar, takže všechno je tak, jak má být. Náboje, ne? Nebyly tady někde náboje, ty vole, já bych teďka potřeboval ale náboje. Doufám, že budou tady, ty vole.
Tady je jich víc, ale. Tady jsou náboje. Proč je náboje teďka nutně potřebujeme? Počkej, co se děje, ty vole, kde mám to MG42? To prdele, ty vole. Já to nemůžu mít jako tu. Tak nic, dobře, OK. Jak to, že jsem z toho předtím nevšiml. Co mi říká, že tady bude další ten, ty vole. Ty vole. That's everyone. Okay. Sváně, kam si myslíte, že jsem tady tohle trefil, ty vole? To jsem neviděl, že tady, jak se jmenoval ten, jak bojoval proti kapitánu Amerika, ty vole. Ta Hydra, tyjo, Red Skull, děkuji Jaroslave. Takže právě jsme dostali Red Skulla, což je úžasné. Tak jako, zkusme to. Byste se hoši krýt, ty vole. Nemáte pocit? A to buďte rádi, že mi tady nelafetovali lehký MG42. Ale, Panzerfaust. To tady opravdu nechceme. Já mám pocit, že to tady budu dobíjet, jako jo, tak si jako tak říkám, že odsud se mě na ně asi bude podstatně líp střílet, že jo. Na to. Tyhle fakt dání, ale. Máme, ty vole, my máme 3 mementos, ty vole, tak jako to je mise prostě, to je mise. Dobře, vole. Klávesa na smoke, hned vedle klávesy na reload, jako fakt není úplně nejlepší řešení, teda musím říct.
byl, kde byl ten? To byl ještě patroníčo. No, takže... Doplníme munici a jdeme dál. No a teďka, když já ho teďka vezmu, tak teďka musím pro tu munici, že jo? Protože já ho nesmím totiž pokládat. Ne. Tak. Ne, ty vole, já nemůžu vzít tu munici. Jděte do prdele, ty vole. Tak nic. OK. Tuhle hračku mít nebudeme. Tak co, kluci, který dveře mám vyrazit? Z87, no. Cože mám? Jo, mám zavolat F. Jo, už to chápu. Ty vole, tak mi dej ten mortál. Ty vole, to už jako... Enko! Chci Enko! Jdi do piče. Jdi do piče. Got a target of smoke. Get your ass over here, Dennis. Tak, trošku minometu. Ale pravidlo číslo jedna je, ty vole, že aspoň musím vidět, kurva, kam běží. Jo, a když je před tebou 3 metry nad... Tady jako pálí tam furt. Miluju, když vidím úplný hovno. Jo, aha, já mám... Už jsem to pochopil. Už jsem to pochopil.
Jako tady prostě něco permanentně dává damage, ty vole. A já jako nevím co, jako. No toto je ten problém. Bože, ty vole, za chvilku musíme skončit už s tím streamem, už streamujeme hrozně dlouho. Asi vítr, vole. Plazing dead. Jestli to je bombardování, tak ty vole, tomu jako blbě dost evaduju, ty vole. Jo, kdybyste chtěli vědět, tak neustále jako mačkám blbou tu, jo? To je jako celý, proč jsem teďka asi párkrát umřel. To dál nejde, tohle. Kde to jde? Já mám strach tam normálně vlíst, ty vole. Že něco mi říká. Vole, jako je to tady čistý, vy kreténi? Asi jo. Jo, dobře. Porád, ty vole. Jo, Daniels je starý fucker, ty vole. Od
Odkaď, vole, odkaď! Thunderbolty, ty vole, co to bylo? Kurva, ty vole. Au. Přivolat. That target is smoke ready. Yeah, Daniel. Haha, Shermany. No tak jako asi vítr, přátelé. Pokud se tady teda neobjeví nějaký volně ložený tygr, který budu muset zase jako zneškodnit, tak si myslím, že už by to mohlo být doma, ne? Jak dlouho budete střílet do tady těch? Já už nic neriskuju. Jo jo. Tak jako já vám říkám, že oni jsou spřáhnutí s těma. Jako vy furt nechcete věřit, jo, ale tak jako oni... Oni prostě dělají pro druhou stranu. Jo, přepodívejte, ten ani vůbec nestřílí. Já se zkusím teda release s tou squad. Doufám, že mě tady nikdo nezastřelí. Ani ne.
coming out. Everyone stand down. Střílejte, střílejte, útočí na nás. Uf. A náš. Nechtěl jsem říct to slovo na N. Velitel jsem chtěl říct. NCO. No. Where's across the rock? What you looking at, Fritz? There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. But I guess you know what to do with Davis's orders. Copy that, Sergeant. Proud our platoon held the first bridgehead. No, přátelé. Já nevím, no, jako prostě. Co na to říct, jako, co na to říct, no, jako. Rozhodli se to, jako, je zajmout, jo. Ovšem. We searched camps along the way. I thought I knew what cruelty was. I didn't know anything. But one thing's for certain. What I saw will stay with me forever. A survivor said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east. All I could do was hope he somehow made it. Eroshinchi, no idea. Kurva, ty vole, teď jsem si zapálil. I get the feeling it's deserted. OK, tady se pálí knížky, ale to nás asi nezajímá. Ty vole, tak já ty dveře neotevřel a on je otevřel, jo? Pěkně. Myslím, že náš příběh se chýlí ke konci, přátelé. The Nazis had murdered our boys in cold blood. And no fire in hell could burn away the stain. Ty, nechte mi tady aspoň ještě jednoho. Anyone that was slowing down. Ježišmarja, ne. Daniels, you gotta see this. Tracks lead to the fields. That's where they must have marched on. And that's where we're going. I wouldn't get your hopes up, Corporal. I made a promise to Zussman. We'll find him. I just can't guarantee we'll find him alive.
Sergeant, I'll take point. Suspect! Hunt! Red! Red, take the shot! Everything's coming full circle. All I've done, all I wish I'd done. It's like my whole life is leading to this moment. We need to head home, baby brother. Zasmaná nám nevezmou. Damn it. I'm coming, Zasman. You're not gonna die, brother. Not now. Not today. Utíkej, kurva. Looked out for me, Paul, and I reckon you did today, because there's only one thing that keeps you going on that long march, and that's having your brothers beside you. When history called, you answered. From all walks of life, you came to defend peace and freedom. I thank you, and the world thanks you. Wherever your path takes you, know this: you will always be amongst a brotherhood of heroes. Well, this is it, fellas. Justin wanted you to have it. And you'll need it more than me. You got a kiddo now. Thanks for the vote of confidence. Yeah, you'll be fine. No. Gentlemen. Queen! Your prodigal son returns! Gonna be okay. Gotta say bye to Zussman. Going home, Sergeant? I am home. What about you? You gonna re-up? I've been away from Texas for a long time. You take care of him, boy. I will. When my son asks what I did, I'll tell him I fought with the first. And that crazy bastard Pearson. Crazy. If you're ever in Chicago, I'll get there. Oh yeah, maybe I'll surprise you in Longview first. You're welcome anytime. You know, when they captured us, it wasn't just our freedom that they took. Even though we were together, we were alone, looking for any way to survive. But you could have gone home a hero. Why'd you come back? I saw that life. Just couldn't live it. To the end. To the end. Hmm.
No lidi, mám pocit, že pro našeho otvírače dveří Danielse válka asi skončila. Bráchu sice tehdy nezachránil, ale... Jako dobrý. Dobrý. Za mě cajk. Jsem teda netušil, že to skončí tak rychle, ale OK. Call of Duty? Hele, chtěli jste to vidět? Viděli jste to? A jako dobrý. Dobrý. My jsme hráli Šmoulu Nešiko. Tu single player kampaň a jako za mě v pohodě. Za mě v pohodě. Dokonce jsme našli 3 memorabily, nebo jak to je. No hele, Ero... Jo, ty vole, prostě lidi, Mementos, podíváme se, co jsme našli teda. Našli jsme dopis, což je naprosto úžasné. Našli jsme tady tuhle krásnou M31 polní lahev. A našli jsme tady tenhle... Kriegel. Takže dokonce, ty vole... 42. regimentu polních myslivců, jo, jako za mě paráda. Za mě paráda. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, 11 misí. Dopis. Šmulu Nešiku, jestli seš ten němčinář, tak ho můžeš štípnout a přeložit. Lidi, za mě dobrý. Nevím, jestli se vám to líbilo tak, jak mě, ale mě to bavilo. Hele, ten zbytek to už osvobodí někdo jiný, jo? To je v klidu inkognito. Takže jako super. Hele, a já se teďka schválně podívám. Já se podívám, kdy nám na Originu vyjdou ty Star Wars Battlefront 2, protože tam je teda taky single player kampaň. A na to se těším jak malý dítě, jo? Protože to budeme hrát za holku z Impéria a to bude prostě úplně, to bude překrásný. To bude nádherný. No hele, a když tak jako Šmoulo. Ty vole, já si myslím, teda mě to nepřišlo, Bario, krátký, jo, abych ti řekl pravdu, když se podívám,
Tak. Sválně se, no já se teďka nemrknu, ty vole, já se nemrknu, protože, no vlastně můžu se mrknout, CDPS, tak vysílání jede na YouTube, takže já se podívám na Stigur hraje, kolik jsme, víš co, jako Bario, uvědom si ten důležitý fakt, jo, že ono se to odehrálo hrozně rychle, protože jako jsem to hrál zatraceně dobře, jo. Hodina a půl, hodina a dvě hodiny a půl, to je tři, čtyři hodiny, pět a půl, osm a půl, devět, a dneska jsme to hráli tři hodiny, takže 12 hodin, za mě cajk asi. Jako, myslím si, že... jako víte co, já jako přiznám se, že já to nehodnotím podle toho, jako jak dlouho se to hrálo, ale jestli mě to bavilo, a mě to bavilo, jako mě to bavilo, je to z druhé světové války, takže jako za mě to bylo dobrý, já jsem s tím spokojený, jo. No, hele, takže Adalphone AC Origins, Aleš Sofin, Wolfenstein, hele, ty vole, já nevím, jo, mě to, přiznám se, že mě to, jako... No, Emete, my jsme to dohráli, člověče, my jsme překročili Rýn a tím se to dohrálo, jo, tím ta single player kampaň se dohrála, jo. Já jsem to taky nečekal, že to skončí. Já si myslím, že ještě tam budeme lolkovat někde dál v Německu, jo. Já nevím, mě to vyšlo, já nevím, na 100 Eček, takže mě to nějak zvlášť jako neuráží. Jo, je k tomu ještě ten multiplayer, což je teda pro mě, nevím, jak bych to řekl, ale kill death ratio asi 0,1, tak to mě zrovna neuspokojuje. Takže už se mě updatenul Origin. Takže Battlefront. Hele, takže Windows, takže preload je 10. novembra. Což je za 3 dny a 14. listopadu se to může hrát Battlefront. Jo. Takže jako za chvilku, za týden vlastně, ty vole. Za týden možná budeme příští týden budeme v úterý hrát. Možná budeme hrát single player Battlefrontu. Což nezní úplně špatně. Takže jo lidi. To je dneska všechno. A já zkusím si nastavit ty titulky, jestli se mě rozjedou. To jsem zvědavej. Uvidíme. Nechám se překvapit. Jo, titulky se restartly, cajk. OK. Zetko, já mám pocit, že jsem hrál něco za Rusáky. Že jsem něco hrál za Rusáky a dokonce jestli to nebylo to Call of Duty, čověče.
Ale fakt jako nevím, jestli je to v posledních 7 letech. Aleš teďka navrhuje Battlefield, předpokládám. Ty, Zetko, já na rovinu, já nejsem nějaký herní, jo, že bych měl nějaký přehled o těch hrách, jo. Takže fakt nevím. Tak jako... Talisman. Víš, jako... Skyvere, řeknu ti to asi tak. Tady v téhle hře jsem vesměs věděl, proč umírám, jo? V Talismanu... Mám pocit, že umírám proto, že jsi mi prodal, nebo poslal, nebo daroval, nebo já nějak to mám říct, jako, jo, chápeme se, nějakou verzi, která je jako modifikovaná na to, abych jako tam jenom zdechal, jo, jako if player is Stigur dead, jo. Ty, Zetko, já nemám pocit, že cenzura, jo, ale prostě tak jako ten trh je takovej, že jo, asi se to ne, jako prostě je poptávka po něčem, jako nebudeš vyrábět něco, co lidi, jako já nevím, jo, prostě nebudou kupovat, jako, a ten trh je takovej, že jo, prostě chtějí hrát, jako za, jo, proto se to vyrábí, jako jo. To je celý. Přiznám se, že mě asi vůbec nevadilo to hrát za ty Amiky, navíc prostě ještě to bylo vlastně, že zvěděl, o co tam go, jo, a tak, jako, takže za mě je dobrý, no. Já nevím, jestli je to self-cenzura vydavatelství, nejsou si jisté. Nevím, já si myslím, že není po tom poptávka, jo, když jako Rusáci si radši zahrajou ty tanky a tady ty věci, které mají prakticky zadarmo, jo, asi tak. Hele lidi, to je prostě fakt dneska už všechno, takže já se s vámi loučím a modlete se, ať mi vyjdou titulky. Tak jo, zatím. Ještě jednou, tak jo, zatím se mějte a čau. Já jsem prostě položil, jo, na to tlačítko a ono se mi spustila ta znělka dřív. Takže jo, čau.